Sejpínku, dostaneš karotku, ale budeš velmi hodný. My musíme natáčet video. Tak na. Tak jaký jsou první dojmy, Janičko? No, to nechci nějak ohanit, jo. No, povídej, jak... Připadá mi to strašně nestabilní, ty kole, jak jsou takový zaoblený a velký. Aha. Tak mi to připadá, že na tom jako lehce, jako tak mám výkyv do stran. Řídítka jsou absolutně hrozný, teda to je ohlí do oblouku takhle, takže... Řídítka to chce určitě vyměnit, no. To jsme zvyklí úplně na jiný tvar a na jinou šířku, že jo. Tohle je úzký, mají snad 60 cm a jo, je to blbě zahnutý, je to takový nepohodlný do rukou. Chtělo by to jakoby vlaštovčí a trošku přihnutý na tuto stranu. No další dojmy po... Největší problém je s těma kolama, si myslím, ty jsou přehnaný. Hele, někdo to ve videích chválil a někdo to ve videích hanil. Taky je možnost, jestli jsme to moc nepřehustili, že na pneumatikách píšou... 50 PSI, já jsem tam dala 45. 45, tak to zkusíme potom dát na 40. 40, trošku to ufoutám. No. Vůbec jsem se v tom neodvážila zatočit, jelikož to má špatný rejt doprava kvůli tomu tlumiči. Mhm. To je o ní známo, že má blbej rejt, ale... Jako doleva dobrý, ale stejně se na tom zatím bojím se otáčet prostě. No ujela se na tom prvních 500 metrů, no, takže... Tak, no. Takže tak, no zapomněli jsme na rozjezd říct, vítá vás YouTubeový kanál Vsetovi, testování elektrických koloběžek. No a dneska se teda podíváme jízdně na Laotku ES19 o výkonu 2x3000 W, 60V systém a 38,4 Ah baterie ze článku 21700, které jsou to nejlepší, co může být z litiových baterií. Co ještě o koloběžce říct, co se týče elektroniky? Jasně, motory pohánějí nebo dávají impuls 45 ampérové kontroléry, takže je to opravdu divočina. Papírově by koloběžka měla jet snad až 100 km za hodinu, ale co jsem koukal na předchozí testery, tak z toho vymačkali něco kolem 85, 86 snad, ale tester, o kterém mluvím, měl 105 kg s výbavou a se vším všudy, takže s náma to bude asi o něco rychlejší. Máme oba dva, nebo Janička pod 80, já něco přes 80. Já s tím rozhodně nepojedu víc jak, nevím, 35. No samozřejmě, jako, ale nebudeme dneska trhat žádné rekordy, musíme si na koloběžku nejdřív zvyknout. Nemůžeme si dovolit žádné úrazy, pády a tak podobně. No dobře, pojďme se na to podívat jízdně a ještě si povíme více samozřejmě. No a ještě nějaké první dojmy teda, takže řídítka na prd, určitě vyměnit řídítka. Ty první dojmy nejsou moc pozitivní, jo, je to... Necítím, bojím se na tom. Fakt se a co rozjezd? Ty jsi jela teda jenom na jeden motor zatím, že jo? Je to zbrklý. Ten motor zabírá až jakoby ne úplně na začátku, ale až tak centimetr. Teď to nechci dělat, jo? Ale ty jsi mi tam dal 2, miláčku, to nemám 1. No to je jedno, to tě jenom omezuje, ty režimy snad omezují jenom rychlost možnou. Je to hodně zbrklý, já mám pocit, že se to nedá nastavit v tom nastavení, v tom presettingu. Vůbec nevím, jestli si to měla na Eco nebo na Turbo, neboť na těchto tlačítkách to není vůbec poznat, jo? Když je to promáčklý, tak je to Turbo. Když je to promáčklý, tak je to Turbo, takže vymáčklý, tak to bylo Eco. To samý single. No, tady to taky moc nejde poznat. Na tom single dualu to moc nejde poznat, jestli to je zamáčklý anebo vymáčklý, to ve stejné pozici. Dobře, tak ještě si povíme více během jízdy. Zatím, mějte se. Takže jo, jdeme na to vyzkoušet jízdně Laotku ES19. První se jí teda radši chopím já, ať vyzkoušíme, jestli je všechno ready. Janička pojede na svojí desíce v setce, takže hurá na to, dal jsem si tam zatím ekorežim a jeden motor zadní a režim 2, takže vyrazíme Janičko a
Já tě asi předjedu, protože tohle je opravdu, no hned to má ohromný, i na to, že to mám zeslabený, tak to má ohromný zátah. Chce to se na tom najít vhodný postoj. Co mi velice hned na první dojem sedí ten opěrný nášlap na nohu. Je opravdu pod dobrým úhlem, velmi příjemným. No a tento režim mi omezuje rychlost na 32 km za hodinu, víc to nejede. Což ze začátku bohatě stačí, než se člověk rozjezdí. Koloběžka mi přijde být opravdu docela hodně stabilní. Velice perfektně pruží, to potom ukážeme. No ale ten zátah je opravdu, ten zátah je velký. Nedoporučuju v zatáčkách na plný plyn, má tendence se to zvedat. A jak Janička hned v začátku říkala, opravdu ty řidítka by to chtělo široký. Mám pocit, že mám na tom ohnuté ruce úplně na druhou stranu, než jsem zvyklý. Tak tam dáme trojku. A hned by to mělo dosahovat vyšší rychlosti. Teda dvojku, trojku. Stále 31. Na ekorežim. Blinkry vyzkoušíme v praxi, za mnou dobrý, ještě tam radši dá tu nohu. Opatrně na plyn. U setek je to podstatně jemnější. Tak, teď tam šoupnu obě dvě kola. Ne, tak teď je to na jedno zadní kolo. No to je rozhodně podstatně jemnější pro začátečníky. Doporučuji pouze na zadní kolo. Není to takové trhavé. Takže tady hned v začátku náš testovací kopec. Dáme ho nejdřív na zadní kolo. Pouze a ekorežim. Rychlost 21, ale je to taková příjemná, bezpečná cestovní rychlost, myslím toto. Takže turbo režim. Aha, ale mám tam to, teda turbo režim. Teď jsem, pardon, ty tlačítka mě matou. Ekorežim a turbo. Ne, tak už se v tom nevyznám. Už to chápu, teď tam mám všechno turbo. Ale do háje. Ne, maximálku opravdu ne tady, i když teď mám naplno 38 do brutálního stoupáku 41. A jsme na kopci. Teda je to divočina. Jsem strašně blbě se člověk vyzná v těch tlačítkách jako turbo, single, dual. Jo, ne je to blbě vědět, co je tam zrovna zmáčknuté. Tak na testování koloběžky Laotie ES19 jsem zůstal sám, Janička mi utekla domů, že prý nechce vidět moji smrt. Trošku se toho Janička bojí, že je to na ní příliš silné. No, má to 6000 W necelých, tudíž se jí nedivím. Je to opravdu dělo. No a od teďka na to teda budu sám, takže na takto silné stroje si nezapomeňte vzít kvalitní helmu, integrálu s krytími na bradu, kvalitní motorukavice s krytím nebo se zpevněnými dlaněmi. No a pojďme se pustit do jízdy. Mám tam teda zatím eko. Koloběžka se vypla, což se stane
po chvilce, když na ní nejedete, dejme tomu asi po 2 minutách, nevím teď přesně, ani nevím, jestli se to dá nastavit, takže zatím režim Eco, co to jde. No a Janička má pravdu, ty řídítka opravdu v základu, sice jsou fajn, že jsou skládací, ale za mě jako nic moc, jak jsou, že jsou 60 cm pouze široké a blbě zahnuté, takže určitě řídítka přikoupíme na tuto koloběžku aspoň 70 cm široké a trošku profilované. Tak, dám tam oba motory a režim turbo a jdeme na to. Je to huko. Je to opravdu nezvyk proti mojí CC11. Tady máme rovinku, tak to zkusíme trošku rozjet. No, mám pocit, že wobbling, takže dál to nebudu přehánět. Nechci se vysekat. Ještě mám v paměti svůj nedávný karambol. Brzdy, přední, výborně. Do těch zatáček zabírat pomalu. Plný plyn. Je to dělo, co vám budu povídat. A jsem na to velice nezvyklý. Takže mám pocit, že jsem zažil trošku wobbling. Zkusím utáhnout trošku tlumič řízení, jestli to bude k něčemu dobrý. Ale pochybuji. To je věc, na kterou také nejsem zvyklý. Začíná se nám dělat trošku provoz. No a říkám vám rovnou, dneska nebudu trhat žádné rekordy na tom. Počkáme se na to, až si pořídím řídítka lepší, jak jsem říkal. A pak to zkusíme. A hlavně se na koloběžku zvyknout. Jako nedoporučuji nikomu, když má nový stroj, okamžitě se předvádět a zkoušet, co to umí na max. Tak teď jste viděli asi tu nejvíc nebezpečnou věc, kterou jsem v životě zažil. Auta v protisměru a wobbling takovej, že opravdu scházely vteřiny od toho, aby jsem se rozsekal. Takže tak. Nemůžu říct, že by mi tato koloběžka zprvu nějak moc seděla. To opravdu ne, takovejhle wobbling jsem nezažil ještě vůbec na ničem.
Ani na svojí K100. Popravdě nevím, kolik jsem měl na tachometru. Řekl bych, že něco přes 70, jsem zvědavý teda ve videu, jak to vypadá, ale říkám vám, tohle bylo vteřinu od toho, aby jsem šel jako. Takže bacha na to. Vypínám si okamžitě turbo a bez širokých pořádných řidítek a bez pořádného rozježdění už něco takového na Laoty ES19 rozhodně zkoušet nebudu. Každopádně byl bych rád, kdyby mi majitelé této koloběžky poslali nebo pod video napsali nějaké jejich zkušenosti s touto koloběžkou, na co se dát bacha. Teda já vůbec nevím, to přepínání mě mate. Já mám pocit, že se to nějak neutlumilo teďko, ať jsem zmáčknul to, přepnul to Eko. Nechápu. No a viděli jste vteřiny před smrtí, jako protože kdybych šel, jakože opravdu nebylo daleko, už jsem myslel, že půjdu, tak jako nebylo by moc příjemné, kdybych šel pod kola aut, co jeli naproti. No. Takže myslím, že jako první jízdní dojmy toto bude stačit asi pro dnešek. A jak říkám, něco podobného. Nic podobného jsem ještě v životě na žádné koloběžce nezažil. Tak kurník, povede se mi tam dát to Eko. Dám si tam jeden motor. Vyzkoušíme ještě, když se jedná o první jízdní dojmy, tady terénní pasáž, retardéry, ale toto odpružení je úplně suprový. Suprový, je to něco jako na Vsetu 10, dejme tomu, možná ještě příjemnější. O tom retardéru skoro nevíte. Pruží to skvěle. Možná i tím, že ta koloběžka není tvrdá, tak má k těm, a je hodně odpružená, tak má k tomu wobblingu potom k té vysoké rychlosti hodně blízko, nebo hodně blízko. Prostě tam ten wobbling byl. A myslím, že to byl wobbling všech wobblingů. Ale tak, když se ta koloběžka utlumí na to Eko, tak je to skvělý přepravní prostředek, ale opravdu na ty plný kvalty jsem z toho opravdu trošku zaskočený, co mi to udělalo. Jel jsem už na všem možným a v různých vysokých rychlostech, ale u Vsetky 11 se tohodle rozhodně nemusíte bát, že by se něco takového mohlo stát. Tady trošku takový skokánek, no. Ten pružící komfort je úplně absolutně skvělý, jako. Zkusíme ještě teďkon teda pasáž na panelové cestě. Aha, teď tam máme. Ale ty tlačítka jsou teda už mimo sezónu, jako to co vám budu povídat. Dobrý, teď tam mám jeden motor, teď tam budu mít teda dva motory a režim Eko. Jo, režim Eko vám to zamkne rychlost na, uvidíme, někde kolem 30, těch 32 teda. A za mě teda na režim Eko zatím bohatě postačující. No, teď už to teda jede, ale pomalu, 30.
dám si tam jeden motor a turbo. To je taky velmi příjemné. Na to zadní kolo to není tak živé a nepodsmekává se vám tolik to přední teda. Jo, tohle je příjemná jízda někde kolem 50, takže to je režim, který bych zatím maximálně na této koloběžce doporučil. A s tím woblingem se zkusím nějak vypořádat teda. Co jsem koukal na jiné recenzanty této koloběžky na YouTube, tak nikdo s woblingem problém neměl. Takže jsem ho také tudíž moc nečekal, ale ahoj! Ale viděli jste sami prostě. Musím tady vyjet. No, bez toho zadního, teda předního motoru to nepůjde, klakson troubí. Omyl, vypínal jsem blinkery. Jak jsem povídal, tak jsem jel někam jinam, než jsem chtěl. O kolejích vůbec koloběžka neví, když přejíždím. Teda ten wobbling. To až Janička uvidí ve videu, tak mi zakáže na této koloběžce jezdit, ale jak říkám, dokavač to nějak neupravím, tak se do takovéhoto maximálování pouštět nebudu. Kole je krásně odpruženo. Tady testovací díra. Vůbec. Klokaní, pružení a chybné vidlice podpořené pružinami zvládají skvěle. Je zde na panelovce. Velký komfort, velký. Čtyřkovka, trošku to zaházalo. Jsou na tom přece jenom hodně hladký kola. Tady přes šutry, vystouplé, absolutní pohodička, ale člověk opravdu musí dávat bacha na rychlost, aby to nepřehnal. Tak si to začne dělat trošku co chce. Tady po šutrech. Dups. Výborný, dá se, člověk z toho není vůbec nějak vyklepaný. Tady takový prudký výjezd po štěrku a pohodu. Koloběžka má síly na rozdávání. Takže tak. Co se týče přenosu nošení této koloběžky, koloběžka má na nášlapu úchyt, madlo, což je šikovná záležitost. V minulém videu prvnímu o této koloběžce jsem říkal, že má něco kolem 45–47 kg. Co jsem se dočetl, měla by mít 52 kg dokonce. Ale proti mojí CC11, která má 58, tak je to drobeček. Ta váha je znát, že to není tak hrozný. Ale na druhou stranu moje setka 11 se lépe chytá tady vepředu. Tohle musíte chytit asi nejlépe tady za krk. No a po schodech to chlap snese asi docela snadno. Do schodu už to bude horší. Dá se. Nízký strop, bacha na to.
ale teď těch pár schodů se s tím zvládnout dá. Do 3. patra už bych to tahat nechtěl. No a hurá domů. Trošku se uklidnit z adrenalínu. Ještě teď mám spocený zadek. Jak se to se mnou roztancovalo. Jak říkám, už jsem ani nedoufal, že to ustojím. V takovýchto případech to chce zachovat klid a nezahodit to nebo něco takového. Čekat prostě, až rychlost trošku spadne a doufat, že to dobře dopadne. Tak. Mám tam zase turbo, ale ten odpich je opravdu najednou na ty 2 motory, na ten plný výkon hodně moc. Opatrně na ten plyn, no. On furt jakoby nic a najednou boom. Bojím se už, nebudu vám říkat, že se nebojím. No a hurá domů na Janičinýho výborného hamburgera. A podívat se, jak jsem přežil vlastní smrt. Halejte se, co k této jízdě říct na závěr. Buďte obezřetní teda. Vidíte, člověk, který má nalítáno x ne 1000 kilometrů, ale dejme tomu přes 10 000 kilometrů na koloběžkách. Už mám najeto hodně přes 10 000 kilometrů, kdybych to dal dohromady, co jsem ujel na všech koloběžkách. No a přesto se mi stalo to, co se stalo. No a shrnutí teda je takové, že bez pořízení pořádných, kvalitních, pevných řidítek, širokých alespoň minimálně 70 cm, ale spíš tam dám 75 nebo něco takového, tak na tom budu jezdit hodně pomalu a obezřetně. Pružení super, pohodlí absolutně mega. Terénní pasáž tady. No, je to takový trošku tvrdší, teď byly vsetky, ale asi to bude tím, že jsme hodně nafoukali na těch 45 PSIček, takže to trošku schodíme, ať jsou pneumatiky o něco asi měkčí. A možná i to mohlo mít vliv na ten tanec, který jsem zažil. No dobře, takže to bylo první jízdní video, první dojmy na této kolobrndě. Je nádherná, o tom žádná. Za mě zatím úplně paráda, ale ty řídítka musí být široký. Tohle je hrozně úzký a blbě tvarovaný. Takže jo, dneska takové chaotické narychlo video. Jsem rád, že jsem naživu a že jsem zdravý, že jsem nešel pod auta anebo do svodidel. No a jdu se na to podívat, slepit video a pošlu vám to. Takže doufám, že se mi nebudete smát, ale vezmete si z toho ponaučení, že člověk na stroji, který nezná, by to neměl přehánět. I když si myslí o sobě, že je velmi vyježděný, opravdu tohle bylo na hraně. Takže jo,
jo, zdraví vás Setovi a budeme se těšit u dalšího videa s touto nádhernou kolobrndou. Loučí se v Setovi a Laotie ES19.